Tak my bohužel musíme odejít tady z toho hotelu. Strávili jsme tady 3 noci. Bylo to v rámci tak trochu i narozenin, co vlastně měla Marťa, a pak jsme tady chtěli ještě o jednu noc díl zůstat, protože se nám tady fakt líbilo. Navíc tohle místo, kde je tady ten hotel, je strategicky docela dobrý, protože to je půl hodinky do Alessandru a na ten maják a podobně. Obráceně na druhou stranu to je 3/4 hodinky na ten výšlap, kde jsme byli před 2 dny, a hodinku na Trollstigen. Takže se dá fakt jakoby jezdit tady po okolí, je tady toho opravdu spoustu a ten výhled a všechno je úplně geniální. Takže z tohohle je to fakt jakoby super. A dneska je neděle a my vlastně vyrážíme už směr Seven Sisters a pak přespíme asi někde v Národním parku a potom se posuneme dolů na Trolltungu, kam bychom chtěli dojet v podstatě zítra, a na večer se to tam vyšlápnout a zkusíme tam přespat a ráno si tam dát nějaký fotky a natáčení a tak, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Rozhodně zatím teda jakoby je to fakt geniální a teď teda se trochu mění počasí, začíná být trošku jakoby hůř, ale na druhou stranu aspoň to konečně má nějakou atmosféru pořádnou, takže uvidíme. Tady kusek za Seven Sisters a strašně rychle kouká. Teď jsem schovaný zrna za jednou kabinou, ale jakmile vylezu zpoza, tak to vidíte, to je fakt jako melo. Je hustý, tady možná jiný dobit. Marťo, už vylez. Ne, nevylezu. Já tady zůstanu. Do konce roku aspoň. To vypadá, že nás dostihlo to norský počasí, o kterém všichni mluvili. A prostě mi prší. Marťo, řekni mi, kam dneska pojedem. To prdel. Co si mluvíš prostě? Odmá. Počasí si s náma tak trochu zahrává. Se to nejde moc mluvit, když jezdí auto. Tak ještě jedno. Počasí si s náma tak trochu zahrává. Sice vylejzá sluníčko, ale podle iPhoneu a Noru to vypadá, že už asi moc hezky nebude do zbytek naší dovolený. Takže s Marťou přemýšlíme, kam vyrazit. Marťa mi to nechce říct. Bergen, Trolltunga. Bergen. Trolltunga. Než si pojedeme na Trolltungu, tak tam zmoknem. Fakt nevím, jak tam to dopadne. Chceme se dobrou stabilizaci. Dobrý, škoda, že to nevidíte. A jinak takhle teda probíhá naše snídaňový menu. Dáte si čaj nebo kávičku. Máme i polívčičku do hrníčku. To bychom si mohli dát. Konec hlášení. Když dáme tekutiny. Pak si dáme polívčičku. Už to připravila? Jo. Ale ta voda se ti nějak nevaří. Co kecáš, teď už je uvařeno. Tak to kypí. Když to bublinkuje, a když to bublinkuje, tak to vaří, ne? Já jsem na vaření na základce chodil jenom kvůli holkám. To už víme. Jdeme otestovat teploodolnost láhve hudy, protože se chcem zahřát. Takový trčaj by nám to mohlo se stačit.
No, tak jsme dojeli do Tisdalu, což je v podstatě jakoby poslední stanice před Trolltungou, odkud se vlastně tady na tom parkovišti, který vidíte za mnou. Někde necháte auto a pak jdete zhruba nějakých 11 km nahoru. Nejhorší je prej první kilák, je převýšení jako fakt velký a pak už se jde víceméně po rovině. Nicméně za prvý nám nepřeje počasí, poprvý za tenhle výlet, což nás muselo doběhnout. A za druhý se ani nedoporučuje úplně, jakoby my jsme tam teda chtěli přespat, ale tahle tabule, kdy už v podstatě jako potom od půlky října, což je za chvilku, se moc nedoporučuje chodit nahoru, nás trošku vyděsila, ale ne tak jako, že jsme tam nešli, pak tady máme ještě jakoby plán, kudy se dá jít, ale nejvíc nás děsí to počasí, no, protože prostě, co nám tak jako všechny možné předpovědi počasí říkají, tak má být dost hustý déšť a v podstatě za dva dny by tady mělo pravděpodobně i sněžit, takže to nebude úplně jednoduchý. A pravděpodobně teda asi se na to vyprdneme, i když teda Trolltunga jako taková byl vlastně jeden z cílů, který jsme si chtěli dát tady na tom výletě, že nás trošku mrzí, že se tam asi nepodíváme, ale aspoň budeme mít další důvod, proč se sem někdy vrátit, takže prostě teď jdeme hledat další místa, Marťa už hledá v autě, další místa, kam vyrazíme a jedeme dál, no, uvidíme. Možná, že pojedeme už jakoby směr víc na jih a směr Oslo, a tam by mělo být snad ve středu nebo v úterý nějak jakoby poměrně hezky, tak snad jde počasí tam a zbytek potom dovolený si dáme asi ve Švédsku u táty na baráku, kde se fakt těším, až se zatopím v krbu a trošku si to užijem ještě. Tak hovoř, co jsi vymyslela? Všechno jsem to na tebe řekl. Řekl jsem, že připravíš. Tady ten tu nějak fakt smrdí. Marťo, a to jsi musela čůrat do té láhve, nemohla si skočit někam ven. Tady to vidíte, že to nemám fakt lehký. Furt mě šikanuje. Furt no, ale. A mě chčeje do láhve. Tak, mluv, kam jedem? Prostě to tady prší, je to tady celý mokrý. To jsem všechno řekl a lidi to už viděli na videu. Já chci vědět, kam jdeme dál. Teď tady posloucháš obchodní váky. To je tvůj playlist, ty obchodní váku. Ne, to jsi změnil, když já jsem byl pryč. OK. Nevím, no tak na ten Preikestolen, nebo jak to je? Marta má problémy s cizíma názvama. No mluv, já furt nevím, kam pojedem. Teď jsem to řekla. Preikestolen je, jak daleko? 2 hodiny. 48 minut. To zase pojedu 3 hodiny nějakýma serpentínama. Já to klidně odřídím. No to víš, jo, tak to pojedeme 6 hodin. Ne, to pojedeme hodinu a ještě půl dojde, a ty to moc dobře víš. A ještě dojde na prázdných gumách. A zase to vidíte, jak mě furt šikanuje. Je ti to nepříjemný? Je ti to nepříjemný? A já si těž také přitáhnu. No, kaž, jak moc ti to je nepříjemný. Mluv. Musíme tady natočit nějaký materiál, vole. Máme co dávat do videa. Protože když už nejdem nahoru, tak to musíme všechno dělat tady v autě. Takže tady prosím tě rozlož stán, ukážeme lidem, jak hezky stanujem. Pak si tady musíme složit spacáky, ideálně na předních sedačkách. No, všechno musíme ukázat. No ne, jeli jsme se sem tak jako poflakovat. Pomoc. Vadí ti ta kamera? Ty vadí? Mi vadíš. Já ti vadím? Ty mi vadíš dneska. Dneska? Divnej. Divnej? Jaký jsem? Řekni to ještě jednou. Uf. Pomoc. Ne, jsem unavená, bolí mě v oči, nech mě bej. To tam nedáš.